Ничего. Мам, это трогающий. Picho camión. Sube. Умело. Там видим. Vybrzdí, umřeš. Kam jedeš? Jsem omylem vypnul motor. Ok, jdu na tu benzinku. Oh, benga. Oba. Ale kurva. Kochoti. Oj, aj trubky. Ukáž? Malá kolona. A jeď. No, blbne, no. Nepojedeš sem. Nepojedeš. No, tak se ukáž, jaké máš brzdy. Když jsi doma, tak tě bíjí, jak psa. Jo. Ahoj. Ne. Jo. Počkej, ty kurva. Bacha, jedu.
Jsem úplně nebezpečně předil. Ty pičo! A smrtko. Pojď se být. Neměl jsi začínat, vole. Pojď se zapustit, ty neumíš mopy. A pak tam třeba objednal tvoje jméno pěcku a nezaplatíš to. Jestli budeš na to. To je stopka. Vážně? Vážně děláš, že tě to zajímá.